Co si asi koně myslí? Ach, to je ale krásné ráno. Kde jsou všichni? To jsem zase zaspala. Kdy mám chřípě? Pusťte mě ven, pusťte mě ven. Ta Angie už nějak dlouho spí, jdu se na ní podívat. Tak si ještě chvilku teda lehnu. Ona ještě spí, tak tu tady necháme celý den, no. Co vidí? No tak dneska to bude aspoň pohodlný den. Ach, doufám, že dneska bude klidný den a hezký den, protože dneska bych si chtěla odpočívat, vyválím se. Ach, a dneska nikam nejdu. Ani se nehnu z tohohle místa. Čau, pane, jde se jezdit? Ne. Ach jo, Garfielde, já tě mám tak ráda. Nech mě být. Ty mě máš taky rád, to je milý. Doufám, že dneska se bude aspoň jezdit bez sedla. Bude to pohodlnější. A když už se sedlem, tak aspoň s anglickým westernový je hrozně těžký. Ježišmarja. Že já vždycky všechno zakřiknu. Prosím, pusťte mě ven, já chci ven. Zkusím nějakou test. Hele, jdu utéct. Čau, to přeskočím. Fajn, ne. Pane bože, Angie. Jdu pro opraváře. Ups. Já odmítám jezdit na hřebcovi. Odmítám. Počkej, Nio. Už nikdy nepojedu. Další skvěle odvedená práce. Kašlu na tebe. Fajn. Pomoc! S tím Niem je to fakt marný. Jo, asi je. Proč je tady taková zima? Doneste mi někdo deku, prosím. Co bych provedl za kulišárnu? Už to mám. Pane bože, Pony, ty to nezapneš. To znamená, že se dneska nebude jezdit? Musím mít pro jiný sedlo. Ach jo. Hned se vrátím. Prosím, nevracej se s tím druhým westernovým sedlem. Kdo to udělal? To je jedno. Já bych tam taky ráda viděla. Lepší. Au. Tak tohle je všechno a pokud byste chtěli další díl, tak řeštěte, teda co? Neumím česky, teda, to je to.